Tak si pokračuje, takže vítejte u další epizody a doufám, že si to opět společně pěkně užijeme. Čeká nás vesnička Cape Dun, což je támhle ta věc před námi obehnaná palisádou. Je to vlastně už naše třetí zastavení během našeho putování tady Mrtanou, ale zatím jsme procházeli jenom takový ty opravdu malý lokace, jo? To znamená, že takový velký města nás teprve čekají. A tamhle jsou vlci, takže začneme asi jima. Aby tedy náhodou nenapadli toho lovce, protože kdyby ho zabili, tak by potom asi nešlo splnit ten úkol. Máme pro něj získat kožešiny z vlka. Jo, to bychom měli. No, trochu mě pokoufali, ale není to zas tak zlý. Ale ohnivá kopřiva. No, tak jo, fajn. A taky koukám, že tady máme svatyni, no teda. Že bychom konečně otestovali. Aha, no vlastně, to je svatyně Beliara. Jo, mohli bychom po něm něco chtít, ale rozhodně to nebude zadarmo. Grant me power over spirit and body. No, podívejte na to. Můžeme si u těch svatyní jaksi naučit kouzla, háček je v tom, že to stojí samozřejmě dovednostní body a taky peníze. A zatím ty dovednostní body do kouzel dávat nechci, zatím si vystačím s tím, co máme ze svitků. Grant me power over death and destruction. Tady máme další kouzla, ovšem daleko vyšší jaksi účinnosti a cena peněz je opravdu strašná, ale taky ho můžeme požádat o navýšení našich statistik. APčka, manu, výdrž, ale do ničeho z toho nejdu. A to je ještě fakt brzo. A jelen, ale utíkám, jenom už se vrací. Možná bychom ho mohli zkusit. Jo, dobře, 50 expů. Jelen je náš. Ale možná bychom to neměli přehánět, protože tady už můžou být nějaký lidi, nebo možná i skřeti. Asi by neradi viděli, když tady taháme zbraně. Oho, a new face. I'm a mercenary. My name is Silas. I am another poor devil just trying to get by. I know what it's like. It's the same with all of us. Report to Buford. Maybe he's got some work for you. If I'm lucky, you'll get my job. Okay, a kdo to je a kde ho najdu? Who is Buford? He's the boss here, at least of us mercenaries. So if you aren't exactly an orc and belong to Yurik, he's your only chance to get a foot in the door here. You'll find him at the end of the main street. He's usually standing outside his hut. What are you doing here? I have to watch these slaves. One of them ran off not too long ago. Since then, we can't leave the slaves unguarded for a moment. Takže jestli to chápu správně, tak ty a tvoji žoldáci jste najatý skřetama, abyste chytali a zotročovali a hlídali další lidský otroky. No to je hnus. Tak oni se spřáhnou s nepřítelem, nechají se od něj platit. Jako já nevím, ale neměli by lidi bojovat proti skřetům. What's in the city? City? Cape Dun may be a lot of things, but it sure isn't a city. There isn't even a decent bar here. But at least there's work to be had. You'll be all right. Tak slušná hospoda tu teda není prej, a co nějaká neslušná? I'm busy. Čau otroku, jak se daří? Jenom pozor, aby ten strom ti nespadl na hlavu. Nebo aby nespad na hlavu mě. Still got things to do. I'm procházím. Sure of that. Ale tenhle ten je nějaký unikátní. What is it now, Mora? Počká, ty už mě znáš? Nebo ti možná všichni lidi připadají stejný. What's your job in this town? Town? Cape Dun is a filthy backwater slum. I would rather join my brothers outside Vengard, the capital of your marionette king, than guard this place here. Is there anything you need? Oh yes, I need peace and quiet in this town, so don't you start any trouble.
Stay away from things that aren't yours, and don't beat anyone up unless we say you can. I hope you get my drift, Mora. Certainly. Jo, hele, takže jako je to město nebo to není město? Je to přijde jako taková vesnice. Vždyť obehnaná palisádou, mrtvolama jako dekorace, ale pořád jenom vesnice. Hey, you! You look like you could use a few extra pieces of gold. Jo, to jsi mě odhadl dobře, ty jsi co zač? Who are you? A Hashishin, a servant of Beliar. I come from the south, from beyond your borders. I have come to your country to offer the orcs my services as a slave hunter. You're enslaving humans for the orcs? It's a job like any other. Just recently, I even sold the orcs a real paladin. Cože? Dokonce paladina jako otroka? Mně to teda nepřijde jako práce jako každá jiná, jo? To bych teda neřekl, jo? Například kdybych byl třeba kuchařem, jo? Nebo doktorem, tak podle mě u toho nebudou lidi tak trpět. I když to je taky otázka, co bys jim uvařil. You sold a paladin to the orcs? He's up in the lighthouse. The orcs are interrogating him. He fetched a decent price here, but his equipment was worthless. Some broken armor, a worthless chalice and a few odds and ends. Kalich. Hledáme nějaký kalichy, ale to asi nebude jeden z nich. What became of the captured paladin's equipment? It's with Urkras. He gave me a measly 50 gold coins for it. What do you expect me to do in return for your gold? One of my slaves has escaped. Harek, that mangy mutt. I can't leave here, and I need someone to go and catch him for me. What about you? You don't look like you're the squeamish sort. No, když to je otázka totiž. Ale tak jo, když půjdeme okolo a náhodou o něj zakopneme, tak bychom mu mohli říct, aby se vrátil, no. I will catch Harek for you. Where is he? If I knew that, I would have brought him back, wouldn't I? He's probably still in the vicinity. Someone may have seen him outside of town. Yeah. A slave hunter's life seems to have its merits. Help me, and I might tell you more about it. No tak dobře, no, tak dáme se do toho, nabrali jsme nějaký nový úkoly. A určitě tady bude možný získat ještě další. Teda chudáci lidi. To je hrůza. What's the matter? Haven't you ever seen anyone shoveling pig manure before? And drop that silly grin, understand? Ale jo, v pohodě. Mě do tvýho hnoje nic není. Why don't you do something other than shoveling manure? Why? The orcs made me do it. I told you to wipe that stupid grin off your face. You weren't always a swineherd, were you? Who among us is what he was before the war? Ask all the humans who refused to give up. I belonged to the militia of this city before the war. Enos knows I would give anything for the good old days. You belong to the rebel underground. Rebels. I hate that word. We are simple citizens, trying not to be subjugated in our own country. Tak to je on, to je ten kontakt v Redoku. How can I support you? Life out here is not without its dangers. So, who should I kill? No, you should get us weapons. Nothing special, just 3 bundles of weapons. Další balíky zbraní, to už tady jednou bylo. Javier sent me. So, you've already been to Redok as well? It's good to know that Redok still exists. Thanks for the news. V Redoku už máme reputaci 100, to znamená, že jsme tam asi splnili už všechno, co se dalo. No to je paráda. When will the revolution begin? We won't manage it alone. The orcs outnumber us. A very powerful paladin named Wenzel is being held prisoner up in the lighthouse. With his support, I would take the risk of attacking the orcs here in Cape Dunn. No, tak jo, no. Tak pokračuju s hnojem. A já se půjdu podívat na toho paladina. Sure, why not? Wait a moment. What is it? You take what you like, just like a thief. And I like that.
Would you be interested in a job? No, pokud je dobře placená. What sort of job? There are a couple of golden goblets in Urcross's warehouse. They want to use them to pay for new slaves. If you see to it that they disappear, I will teach you how to pick locks. No, zní to pěkně. To bych docela bral. Často narážíme na truhly, které nedokážeme otevřít. Why should I steal for you, if you don't even want the booty? We thieves are always on the lookout for people who have a better command of our craft than we do. Who knows? Maybe I could learn something from you. Tell me more about thieves. We are everywhere and nowhere. Always on the lookout for an opportunity. We usually know where there is good stuff to be had, and we also like selling our knowledge. How nice. Isn't it? That's why I became a thief. How do I recognize one of you? You will only recognize men of my stripe if you ask the right questions. Just the sort of answer I expected. Co tohle? You haven't been around long, have you? Listen up then. Whenever you need something, you come to me. The orcs don't trade with just anyone, understand? I see. Ah, tak ty jsi obchodník. Do you have work for me? Sure. You can run a few errands for me right away. I need some healing potions. 3 should be enough. It's been rather quiet lately here in Cape Dunn, but it can't hurt to be prepared. No, 3 lektvary čirou náhodou mám, ale to jsou taky moje poslední lektvary. Tak nevím, jestli je dobrý nápad mu to dávat. Ale, že nám nic jiného nezbude. No, tak jo, dobře. Ah, thank you. That's enough for now. If you need equipment, you know where to find me. I need some equipment. Look at what I've got then. Jo, co máš? Hůl čarodějnictví? Ale má zbroje. Těžká zbroj z 3. žoldáka, teda jenomže ta cena 70 klacků. Kde to mám vzít? Lehká zbroj, no to už by teoreticky šlo. Pak tady mají kožený oděv, farmářský oděv, to ne. Amulet proti střelám. Prsten obrany. Docela dobrý. Prsten životní síly. Prsten proti střelám. Nějaká kamenná tabulka. Znalosti prastarých plus 5, no tak to beru. To je paráda. Lopata, láhev, ragu ze žravé štěnice, no, ne, to ne. Pak nějaký obyčejný zlatý prsten, který ale vůbec nemá zlatou barvu, spíš nějakou jako do červená nebo do oranžová. Možná bychom si mohli vzít tenhle prsten obrany, ale my už aktuálně 2 prsteny používáme, tak vezmu si jenom tu tabulku nakonec. Teď bychom tu tabulku mohli přečíst. Nějak. A zvýšili bychom znalosti prastarej, to by bylo fajn. Jo. Už máme 45. Ha. No ale na stovku nám to ještě chybí hodně. Tady kůže vlka, můžu si vzít? Vypadá to, že jo. Taky. Já si ji půjčím. A už ji nevrátím. I would turn right around and get out of here if I were you. Why? There's nothing going on here, man. No gold, no women, and we're out of booze more often than not. Can you imagine guard duty with no booze? The only entertainment we ever get is the arena fights up by the tower. Tady taky máte arénu, to je dobrý. Ale za to tady máte hodně hnoje, no. Sice to není ideální, ale každá vesnice má hodně něco. What would you rather do besides being on guard duty at night? Wage a hefty battle against that bandit scum. That's what I would like. What exactly do you mean? Never heard of Ortega? He's the boss of the bandits in the coastal region. Tough bunch, those bandits. I would just love to sort them out. No, čirou náhodou se to přihodilo tak, že Ortega už je tuhej. Do you always whine like that? Give me a bottle of booze and the two of us will be the best of friends. Deckard won't part with anything, that skinflint. Chceš kořálku? Tak jo, tady máš. Here, I've got a bottle of booze for you. Thanks, man. That is the spot. All right.
A máme nový level, to je výborný. To bylo rychlý, ale co ten úkol s tím Ortegem? Počkej, ještě si musíme pokecat. Ortega is dead. What? Really? Too bad. And I thought we were only just getting started. Oh well, it's back to the Night Watch then, I guess. Byli jsme za to zkušenosti, ale tím to končí. No jo, hol to vypadá, že jsme ten úkol splnili tak trošku předčasně. Ale myslím, že to nějak zvlášť jaksi nevadí. Hey you! Come here! My goods still haven't arrived! What is it you mercenaries actually do all day? But... Silence! I want you to bring my goods back to me! And you better not come here again before you do. Jo, a kde to zboží jako najdu? What goods are you waiting for? 3 large packages with my name on them! Big, sturdy wooden crates! You stupid mercenaries let those lousy bandits on the coast steal them! My goods are bound to still be there. Go and get them! Do you still have the stuff from the captured paladin? Yeah, a bunch of useless junk and a strange chalice. Can I have the chalice? 100 gold coins. Kdyby to byl opravdu ten kalich, no tak jo, já ho beru. Sell me the captured paladin's chalice. Here, I can't do anything with it anyway. No výborně, ohnivej kalich, no to je paráda. A kdeže ho to vlastně máme teďka? To je nějaká použitelná věc, to asi těžko. To tu bude tady, nejspíš nebude. To jsou úkoly, to je magie. Mělo by to být možná tady. Tady máme ale jenom recepty, ne, tak to není ono, ach jo. Tady je kalich, kalich pradávné magie, ale vypadá to, že dokud jich nebude víc, tak s tím nic udělat nepůjde. Tak fajn, co tu máme dál? Táborák. Tak si říkám... Vlastně, můžeme si opíct masíčko a všechno. Panečku, to je věc, co? Tady vetruje se tohle rychle. Pamatujete, jak dlouho jsme museli opejkat v jedničce i ve dvojce, abychom z toho vůbec něco měli? A tady... Pádzo. 66 kusů během pár vteřin. No, paráda. You're new here, aren't you? Did you come to work for the orcs? Já pracuji pro kde koho. Co ty, máš nějaký úkol? Are you in charge here? Yes, but only over the mercenaries. The orcs are the masters of the city. But it's not so bad living as a mercenary for the orcs. What about you? I can use a strong fellow like you. Oh, já ti nevím. Nemám se skrytama moc dobrý zkušenosti. What if I wanted to join the mercenaries? Right, listen. Your reputation is your hardest currency with the orcs. An orc sits at the top of every city in the kingdom. Here in Cape Dunn, that's Uruk. If you can get the orcs to let you talk to the top orc, you've got it made. Deckard the quartermaster is pleased with the potions. Well done. No, ale tím to nestačí, že jo? Takže budem tady muset nejprve splnit nějaký úkoly a potom se rozhodnout, jestli se tu přidáme na stranu skřetů nebo rebelů. How do I increase my reputation with the orcs? Make yourself useful. Show the orcs that you've got it, even though you're only a human. Very simple. Eventually, you'll be admitted to Uruk's presence. I'll be following your exploits. You dealt with Ortega's bandits. That was quite a feat. I'll give you a bonus for that. Fakt? Hele, to je dobrý. No ale zatím jsme asi nic jiného neudělali. Mohli bychom naprávka to Fila. Ale to se mě nechce. To by podle mě... To ne, taková zrada. To neudělám. What have you got for me to do? There are a lot of hungry wolves roaming around outside the city. Now and then, they like to eat a couple of slaves. This makes the orcs angry. Find the hungry wolves and do them in. Dobře, tak jo, dáme se do toho.
I'm supposed to bring his goods back to Orcras. What's the problem? What sort of goods are they? No idea. But I suspect the usual supplies. The whole coastal region is currently being supplied with goods from the Midlands. Do you know where I can find them? No, but there are lots of rebels and bandits in the woods around here. Maybe you should just go along the coast. There must be clues around there somewhere. Po pobřeží. Tak jo? No, we do not know if we can trust you. Jo, takže abychom se dostali k tomu skřetovi vrchnímu, tak musíme mít 75 reputace a to zatím nemáme ani náhodou. No tak jo. Behave yourself in this city, newcomer, or else you'll wind up feeding the fish. Jasně. Whose house is this? Yurik lives here. He is the boss of the city. Don't get any ideas about going through this door without permission, understand? No, we do not know if we can trust you. Jo, dobře, dobře, no tak nic, no. Co takhle? To jsme ještě nepotkali. I have never seen you around here. What do you want? To kdybych věděl, co jsi zač? What are you doing here? I am the town alchemist and I'm very busy. Alchemista, jo? Nemáš nějaký elixíry? Zrovna mě došli léčivý. Can you teach me about alchemy? Do something for me, then I will see what I can do for you. Sell me your potions. Do I look like I would sell my goods to just anyone? You will have to do something for that, master of audacity. No dobře, ale tak co teda chce? Co kdyby to radši vyklopil? What do you want? I need a bag of ingredients for my work. Fetch me a dozen healing plants and maybe we can get into business. Zase léčivý rostliny. Where can I find healing plants? Look up by the lighthouse. I saw some there yesterday. No, já myslím, že už máme dost, tak tady máš. Here are the healing plants you asked for. Yes, and I can really use them. No a je to, takže teďka už co? Budeš nás učit a prodávat? Teach me something about alchemy. Jo, můžeme se u něj už vylepšovat. Ale do toho nejdu. Sell me your potions. Fine. Let me see your gold then. Pochopitelně, zadarmo. Ani alchymista nehrabe. Tak, nějaký ty léčivý elixíry by se mi docela hodily, ale když to tak vidím, ta cena je opravdu mastná. A taky potřebujeme šetřit těch 5 táců a vlastně i spoustu dalších peněz na nákup dovedností. Takže když to vezmu kolem a kolem, možná by bylo lepší, kdybychom do toho nešli. A nejspíš bylo lepší, kdybychom si elixíry sami vyráběli. Otázkou je, jestli vůbec na to máme recepty. Léčivý lektvar, voda, léčivá rostlina, lahvička, máme to všechno. Mohli bychom do toho jít. Akorát na to potřebujeme alchymistickou kolonu. Jdeme dovnitř? Ale knížka. Here it says something about alchemy. Alchymie plus 5, no to je paráda. Tak, a něco si tu namícháme. Buď kořálku, ale ne to nemáme láhev kořálkovou, anebo léčivý lektvar. A uděláme jich všech 7. A těch máme v zásobě dost. Tak. To je fajn. To ten stán tady. Jej. Teda, to je postýlka. Komu patří? Don't even think about it. Huh? What are you talking about? This chest belongs to Gamal. Touch it and I'll chop off your hand. I see. Aha, ta truhla. Velmi zajímavé. Průzkum baráku si zatím necháme na později, možná až tu bude mít vyšší reputaci. A mohli bychom se podívat nahoru. Prej tam má být nějaká arena nebo co. Tak to by mohlo být zajímavý, mohli bychom tam... To je teda výzdobička. Dá se tudy někam pokračovat dál. Ale je tu hřbitov.
No, vypadá dost podobně jako hřbitovy ve dvojce. A zdá se, že tentokrát není možný číst nápisy u náhrobků. To je trošku škoda. A tohle vypadá jako pěšina vedoucí kamsi. Jeskyně. No, ale je bezpečný tam jít. Druhou stranu. Nevidím tady nic, kromě hub. A houby mě snad neublížej. Fajn. Taková malá, nenápadná jeskyně. A tady máš tu svoji slavnou arénu. No, mohli bychom si zkusit zabojovat. Třeba bychom dokázali někoho porazit a něco vyhrát. Nějaký ty XP a tak podobně. Are you here to fight in the arena? Tak jo, a co z toho budu mít? Je tu nějaká jako výhra? What can I win in the arena? The arena champion receives a sword. Jaké losers get nothing at all. Takový meč se by hodil do toho jdu. I want to fight in the arena. Fine. I will send you an easy opponent first. If you manage to defeat him, we can talk again. Jo, jo, okay. Takže co teď? What do I do next? Enter the arena and fight. If you leave, you lose. Okay. Then show me what you've got. Hey folks, there's a fight! Defend yourself! Sakra, ten je nějaký dobrý. Go for it! Watch out! Jo, dali jsme ho. To je za zkušenosti, za sílu, za reputaci, no to je paráda. Jo, tyhle ty boje v aréně se vyplatěj. A možná bychom si s ním mohli potom pokecat, až se probere. A třeba nám něco řekne zajímavého. The next time, I'll kill you. Hey, you devil, you're damn good. You'll go far among the gladiators. Much respect. Díky. Pochvála od zmlácenýho panáka potěší. Darmok. Go see Arok if you want to fight in the arena. Jo, jo, ty budeš další soupeř? Stop! Not one step further. Já chci dovnitř. No, we do not know if we can trust you. Dobře, no, tak nechci. Don't cause any trouble here, got it? Hej, Borče, chci novýho soupeře. You won. No jo, but je to tak. An easy opponent, so don't get too cocky now. I can send you a good opponent if you want. Jasnečka. Give me an opponent. You want to fight? You can fight. You are going to face my best fighter. Enter the arena. Sakra. Já myslel, že z nejhoršího nebude hnedka nejsilnější. Ale to je taky člověk. Tak jo, ale nejprve se potřebuji vyléčit, takže použijem to masíčko. Dáme se dokupy. Jedno. Tak, jdeme na to. Come here, boy. Folks, there's a fight. Defend yourself. That was pure luck. A máš to, šmejde. A ten meč zabavuju, vidíš, je to vskřetí zbraň. Takže něco vyloženě výjimečního. No, docela nám to jde. Taky by bylo dobrý dát si ty nově vyrobený léčivé lektvary opět sem. Bych je mohl rychle používat. Well fought, stranger. Aha, super. Tak co, už se vyhrál ten meč? I won.
Yes, you fought well. Nobody else wants to go up against you. You are the champion. Do I get a prize? Yes, this sword. Wear it with pride, for it is a good blade. O, široký meč. Na to se musím podívat. Tady, síla 120, to nemám ještě. A poškození 60. To je jenom o 10 víc, než kolik má ten můj, a navíc tenhle nemá výhodu proti skřetům. Ale jo, jako dobrý, může se to hodit. Tak, tím jsme tady asi skončili. Takže to vypadá, že se můžeme vrátit dolů. No. A co dál? Máme několik dalších úkolů. Máme zkusit najít a chytit toho uprchlýho otroka. Potom pokračujeme ve sbírání vlčích kůží. Máme taky sejmout smečku nějakých vlků tady po okolí. Taky máme najít ty bandity, co pravděpodobně ukradli tomu skřetovi balíček. A prý by měli být někde na pláži, nebo tak nějak to říkal. Tak uvidíme. Tak, mohli bychom se zkusit dostat dolů na pláž. A potom... Potom by stačilo jít prostě podél pláže dál. Uvidíme, jestli tam něco potkáme. Hele, vlk. A hladovej. Teda... Sakra, ten vlk byl šílený. Jsem nečekal, že vlci jsou až takhle dobrý. Radši se musím léčit. No, koukám, že dostat se na pláž nebude jen tak. Ten vlk to bral zkratkou, když spadnul až dolů, ale to se mě teda nechce. To znamená, že budu muset najít nějakou cestu bezpečnou. No, možná tady by se to dalo. Jo, tady to půjde v pohodě. To už je až příliš snadný. Hele, želevičky. 25 expo... A číhavec. Tak jo, jdeme na to. Jo, dostali jsme číhavce, celkem v pohodě. A máme tady jeho drápy. Jenom mám pořád problém ho poznat, jo, vypadá prostě úplně jinak, než v minulých dílech. No, jenomže číhavec ten balíček rozhodně neukrad. To znamená, musíme se snažit tady najít někoho, kdo by to mohl udělat. Hele, to je vlk, je mi nějaký povědomej. Kde já jsem ho už viděl? Tady opravdu bydlej banditi u pobřeží. Tak si myslím, že by tady mohli mít nějakou jako jeskyni. Nebo tábor, nebo tak něco. Ale došel jsem až na konec pláže. No, ještě to není tak úplně konec. Chudák želovička. Čertu. Tak jo, budeme se léčit.
když máme tolik pečeného masa, tak to pro jednou uděláme takhle, alespoň se pořádně nad lábrem. Jako léčivý lektvár asi jo, asi je dobrý, ale myslím si, že nebude moc jako výživnej. A heleme se, to vypadá nadějně. Jsou tu nějaký kostlivci. A taky je tu truhla. No, na bandity to teda nevypadá. Pra. Podej ode mě. Uf. Tak jo, máme kusadla důlního červa. No. Ale asi tu jsme špatně. Léčení, teror, spánek. Jako takový, jako nemoc univerzální kouzla. Jo, to jsou goblíni. Už, ale bych je nepoznal. Ty se taky pořádně změnili. Au, ale ránu mají pořádnou. Kovová truhla. Počkat, jak během boje? Mně se nezdá, že bych byl v boji. Jo tak, tamhle goblin. Tak dost. Další. A další. No tak. Uf. Fajn, tak jo, goblinní vítězej. Prchám. Doufám, že mě ten poslední nedožene. Je za mnou? To rozmyšlí. Ještě že tak. Druhá je. A. Dobrá. Napráskli jsme jim. Nakonec. Takže budeme doufat, že tu žádný další nejsou. Že si můžeme otevřít. Ale ne. A já se ani těšil. To se mi snad zdá. Ale ne. Zatracený červe. Tak dost, teď už ale opravdu vítězíš. No sláva.
Jak to tak vypadá, prozkoumat tuhle tu jeskyni mi chvilku zabere. Po každý se dostanu o pár metrů dál a potom musím rychle pryč. Doufejme, že tady už žádný takový překvapení nečeká. Ale jeskyně je to ještě velká. Vypadá to, že si tu ještě užijem. Spousty hub. A beden. Too hard. Ale ne. To tady není nějaká normální truhla. To je skřet. A kruci. Ne, to není skřet, to je zlobr. Ohoho, tak fajn, dobrá. To mě definitivně přesvědčilo o tom, že tady opravdu nemám bejt. Ten zlobr sice není zelený, ale pořád vypadá, že by mě dokázal zlikvidovat úplně na pohodu. Takže se raději půjdem najít nějaký jednodušší cíl. Možná nějakou želvu. Bahenní tráva. Na pláži. Pláštní. Tak teď už jsme opravdu došli až na konec pláže. Ajajaj. Číhavci jsou poražený. Ale tady je taky nějaká jeskyně. Zdá se, že těch jeskyní je tady po okolí fakt hodně. Máme tam další gobliny. Goblin je tady za rohem, vlastně tam jsou netka dva. Takže chtě nechtě do sebe musím kopnout další léčení. No vlastně těch goblinů tam je mnohem víc. A taky mám pocit, jako by to souviselo s tou předchozí jeskyní. Mohli bychom je trefit. Vždyť se to není moc velký cíl. Jo. Ten jeden tam vypadá, že každou chvilku spadne až dolů. Jo, teď už spadnout může.
Paráda. Tak jsme si krásně zastříleli. Takže bych řekl, že to skoro vypadá tak, že se pod kape Dune nachází dost velký jeskyní komplex. A je trošku otázka, co v něm vlastně žije. Vypadá to na gobliny, důlní červy, ale taky nějaký vlobry. A možná, že to ještě není všechno. Jo, otevřeno, hurá. Dokonce dva elixíry. Tak to se nám hodí. Wow. Hele, balíčky zbraní. Vypadá to, že to je to, co jsme hledali. Takže ne normální lidský banditi, ale gobliní banditi. Mohli bychom se pokusit dostat níž. Tak ne, lidi, ne. Tam dolů to je cesta do pekla. Co se děje? Máme tu nějakého nepřítele. Ale já nikoho nevidím. Už jo. A padám. Pomoc. Tak fajn, dobře. Vyhnali jste mě, nejsem tu vítaný, teď už jsem to pochopil. Teď se mi to chvilku zabralo, ale toho jednoho důlního červa bychom ještě dostat mohli. Někdy mám občas kliku. To mám radost. Já jsem si teda úplně jistý, že ty balíky zbraní to je to, co chtěl ten skřet, ten obchodník tam. Ale žádný jiný jsem tu nenašel. Ještě bychom mohli zkusit pokračovat po pláži opačným směrem. Sice se už každou chvilku začne pomalu smrákat, ale viditelnost je zatím dobrá. Navíc se tady na pláži nejsou žádné velké překážky ve výhledu. Máme vidět nějaká pevnina, podívejte na to. Čistě teoreticky by se tam dalo doplavat, ale rozhodně to nemám v plánu. Teda ale ta pláž je hodně špinavá, jo? Tady bych se teda opalovat nechtěl. Takových kořenů. Naplavených. Větve. Kamínky. Menší i větší. A číhavci, ty by mě tu vadili nejvíc. Sakra. Sakra.
Ups. Pořád mám problém naučit se bojovat, ale už začínám pomalu chápat, že má smysl se krejt i proti těmhle potvorám. Zatímco ve dvojce to mělo smysl spíš jenom proti lidem nebo skřetům. A želva. To je či něco, co zvládnu. No, došli jsme na konec pláže. Nevypadá to, že by tu bylo něco jiného. No, potom ještě jedna pláž tady. Mezi tímhletím výběžkem a Ardeou. Tam by se jako taky dalo hledat. A možná i něco najít. Jo, to je ideální protivník tohleto. Jednou praštíte a je to. Žádný ustupování. Když nás náhodou klovne, tak to působí jenom minimální zranění. Goblinní bobulky. To je pěkné. Tak, teďka co ta pláž? Upsneme dolů, ale opatrně. Ne, tam není žádná jeskyně. Ale tady je truhla. Pěkné. Sice chabé, ale to víte, co mám pořád říkat, když otevírám truhly a něco tam najdu. A ohrnovat nad tím nos, i když tam je jenom pár věciček, to opravdu nechci. Želvička, želvičko, neutíkej. Já vím, že je to kruté. Ale z mé strany to není tak úplně zbytečné. Jsou za to zkušenosti, když málo. Ale jsme na začátku a i málo zkušeností může mít vliv. Jinak ta pláž ale vypadá celkem podobně jako ta minulá. Kameny, větve, no tak je celkem hodně písku. No, tak to jsme si užili pláže. A žádná sláva to teda nebyla. Vrátíme se nahoru a půjdeme zpátky ke Kapedúna. Stále hledáme ještě toho uprchlýho otroka a smečku těch vlků. Ty vlci určitě budou někde blízko Kapedúna. Ale mezi touhletou farmou, kde už jsme po několikátý a vesnicí, toho mnoho není. Tady jsme předtím žádný vlky nepotkali. Takže mě napadá, že by mohli být tady na tom kopečku.
Nezdá se, že by tu byli živí vlci. A tady nějaký ukazatel. Možná nám to trošku pomůže. Kapedun doleva, aha. No, tak zrovna o tam teď jdu. To mi tedy moc nepomohlo. A výborně. Máme jelena. Jenom jednoho. Ale to víte, no, nemůžu toho chtít moc. To Kapedum působí takovým dojmem, že to je jako dost zastrčený. Že tam vlastně vede jenom jediná cesta a tím to končí. Já se do té vesnice budu muset vrátit a zjistit, jestli je to opravdu pravda. Protože já vůbec netuším, kde bych tady měl hledat nějakou smečku vlků. Nechtěl by mi tenhle ten borec poradit. Dělá tady lovce, tak by třeba něco věděl. Jo, taky hledáme otroka, to je pravda. I'm looking for a slave. Do I look like a slave trader to you? His name is Herrick. He's from Cape Dunn. Well, nobody came past my hut. He's probably still somewhere near the city. Fakt? No ale tam se nedá snad nikam jinam jít. No, uvidíme. Tak vlčí kůži už máme. Here. This should be enough wolf skins. Hmm. Rather decent quality. I'm sure they'll fetch a good price. I will teach you how to hunt if you like. Jo, to je hezký. Teach me something about hunting. No a můžeme se u něj reagovat, ale o to nestojím. Takže ten Harek tudy neprocházel. V tom případě. Jste otrok, prcháte z vesnice, kde vás terorizujou skřeti. Co uděláte? Pomodlíte se u sochy Beliara? Asi ne. Musíte se schovat v lese? Už by bejt mohlo. Jenomže asi se nebudete schovávat v lese 10 metrů od vesnice, že jo? Nebo jo? Harek, tebe bych tu teda fakt nečekal. What? Who? What do you want? Go away. Why are you running around here? Relax, friend. I'm only looking for plants. Plants, is it? Got anything worth mentioning? Sure, I have a few healing plants. You wouldn't happen to carry a piece of roast meat by any chance? No, náhodou jo, tak tady. Sure. Here, take this. Cool. Thanks, man. Here are the healing plants. We would make a great team, you and I. To byl úkol. No dobrý, už je po úkolu. How can I find plants here? Oh, that's easy, provided you know where to look. Like where, for instance? On mountainsides. If you're really lucky, you can find whole fields of plants sometimes. You don't look like an herbalist. All right, stranger, you win. I'm a slave. I made it out of Cape Dunn. You found me, but you shouldn't make any rash decisions. Jo. Odsvícne mě největší tma. Jenomže já mám úkol tě odvíst zpátky, kámo. I will now take you back to Gamal, your owner. Oh, crap. Hey, don't lose your cool. I'm not looking for trouble. Let's talk. Máš nějaký protinávrh? What can you tell me? I am a local man, so I'm sure there are quite a few things I can help you with. So is it really worth a few measly coins for my head? Or will you help me get out of here?
Where are you trying to go? Just get me past the village, to Jens the Hunter. I will hide with him for a while and have a couple of decent meals. One hand washes the other. I may lack in courage, but I am rather nimble and agile. If you help me, perhaps I could teach you some of my skills. A víš co? Já ti asi pomůžu. Sice kvůli tomu nejspíš nesplním ten druhý úkol, ale vypadá to, že oba úkoly se vzájemně vylučujou. To znamená, asi půjde udělat jenom jeden. No, my aktuálně máme, nebo teda měli bychom tady někde mít vlastně dva úkoly. Kde to je? Tady to kradení zboží, no to nic. Tady Harekovi pomoc utéct, nebo dovést otroka Hareka zpátky ke Gamalovi. Dobře, tak já udělám dobrý skutek a čirou náhodou, že seš to zrovna ty, jo, a že mám dneska dobrou náladu, tak ti pomůžu. I'll take you out of here. Good. Harek je otročen, cože? Jako fakt. Tak pojď. Jen klid. Za chvilku budeš volnej. No, a jsme tady. No talking. You will follow me now. All right. If you can't be persuaded, I will do what you tell me. Tak tohle nevypadá, že by ho sem šlo dovíst. A nebo jo, musíme to nejprve říct tomuhle. I brought you a guest. Herrick needs to lie low for a while. All right. He can stay with me for a bit. No, takže ten druhý úkol se tím automaticky zrušil. Ale zdá se, že jinak to prostě nešlo. Máme ho tady v neúspěšných? Ne, nemáme. A prostě jenom ve zrušené, prostě není. Jo, no tak jako fajn. Aspoň mi tam nebude svítit, že jsem ho neudělal. Ale pořád tu ještě několik úkolů máme. Počkej, kam šel Harek? Jo, dovnitř. Hareku, Hareku. Thanks, friend. I will not forget this. I'll remind you of that if I need anything from you. Fine with me. Here, take these potions at least. You will need them. Můžeme sloučit akrobaci. Pět dovednostních bodů, tisícovka. Ale zatím to nejdu. Odpočíneme si. Tak. Máme krásný ráno dalšího dne. Pojďme ho strávit tím, že se pokusíme splnit další úkoly. Fajn, pojďme se teda podívat zpátky do Kapedun. No a zkusíme tady možná poplnit, nebo teda spíš dokončit nějaký ty úkoly. Ještě by mě taky vlastně zajímala jedna věc, totiž jestli bychom tady v té oblasti, kde byl Harek, nemohli najít nějaký ty zatracený vlky. Jako fakt mě pijou krev, kde já je tady mám hledat. Ale koukám, že tady to někam vede. A výborně, vlci. No, ale všichni najednou asi nedám. Raději na to půjdeme opatrnějc. Jo, to byl poslední, no sláva. A je to tam. Mimochodem, už máme dost reputace tady v Kapedun, abychom mohli navštívit toho skřetího vůdce, který tam je, a začít plnit závěrečné úkoly
města. Ale tady v Gothiku 3 to chodí tak, že skoro v každém jaksi větším městě nebo osadě, vesnici, prostě v nějaký usedlosti, kde žijou lidi, jsou jakoby dvě strany. Rebelové a skřeti. No a je možný po dosažení určitýho zisku reputace potom začít plnit závěrečné úkoly těle těch dvou frakcí. Jenomže tam se to štěpí. Buď prostě pomůžete osvobodit to město nebo vesnici rebelům, anebo naopak pomůžete skřetům definitivně zlomit ten odpor rebelů, který tam je. No a já zatím nevím, na čí stranu se nakonec chci přidat. To znamená, že prozatím ještě tyhle ty závěrečné úkoly dělat nebudu. Akorát se pokusím splnit všechno možné, co jinak půjde. Ale to finále tady v Kapedům si rozhodně necháme až na později. Až budu jednoznačně rozhodnutý, a to teď opravdu nejsem, i když samozřejmě jsem víc nakloněný k tomu stát na straně rebelů, jo. Už jenom proto, že se skřetama nemáme zrovna dobrý zkušenosti z minulých dílů. Ale tady nějaká bedna. Sice jenom obyčejná truhla, ale i tak se to hodí. A tady jedna o něco lepší. Too hard. Ale tu neotevřu, ach jo. Potkáváme spoustu těch kovových truhel. Já se nemůžu dostat dovnitř. To mě štve. Chtělo by to opravdu, co nejdřív to půjde, prostě vylepšit páčení zámku, abychom mohli otevřít i tenhle ten typ truhel. Teďka se vrátíme do města, nebo teda spíš do té vesnice. A zařídíme, co půjde. Tenhle chtěl to Hareka, no nevyšlo to. What do you want? Vypadá to, že teďka už pro nás nic jiného nemá. Ale myslím, že jsme udělali dobře, že jsme toho Hareka dostali ven. Než ho nechat tady otročit. I'm sure you have something else to do. Tady je ten rebel. Ale pro něj taky zatím nic nemáme. Mind your own business. Ani pro tohohle ne. Ten zloděj vlastně chtěl, abychom... Co to chtěl? Jo, abychom se dostali dovnitř do toho skladu a přinést ty poháry zlatý, jasně. Ale to možná nebude tak snadný se tam dostat. Show me your goods. Co pěknýho na skladě máš? No, ty zbroje jsou pěkný, ne že ne? Ale kruciál. 70 000. Kde to mám vzít? Mohli bychom prodat pár zbraní, které tady máme. I když toho teda mnoho není. Máme tady palice. Prodáme všechny. No rozhodně se necháme skřetoby a tenhle ten široký taky. Ten má vysoký poškození. No ale moc na tom teda nevyděláme. Holt, co se dá dělat? We're keeping an eye on things. Jo, ten sklad. Jak to províst? Ten sklad má tady boční vchod. Možná kdybychom se tam vplížili. O. To byl jeden. Ale tady je dokonce balík zbraní. A teleportační kámen, no vida. A další pohár. Jo, máme všechny. Ajajaj. Oh, to není dobré. On se dívá. Já tady jenom tak jakože procházím. We'll talk later. Jo, v pohodě, nic si neviděl. To je dobře. Tak, kde je ten chlap? Tady. I have made the golden goblets disappear. I knew that would appeal to you.
teach me something about thievery. Jo, a můžeme se učit zlodějinu. Smlouvání, vymlouvání a páčení zámku, jo, to bych opravdu chtěl. 2,5 tácu. You aren't ready for that. Jo, museli bychom ještě vytáhnout 19 bodů zloděje a to je moc, to je strašně moc, za to nejdu. Well, you can exchange the golden goblets for lots of gold coin with any merchant. Good. And if you're still looking for a job, go to Ardea. Jack the Tower Guard collected a fat lump of gold from the rebels. I see. Fakt? Ale máme nový úkol a ten nás vede zpátky do Ardei, no tak jo. Zaskočíme tam. Pořád ale nemáme zboží pro toho Urkase. Nemáme ani zbraně tady pro toho Fila. Ach jo. Ty úkoly tady jsou nějaký složitější. Watch out for yourself. Hmm. Tak teďka by asi bylo nejlepší, kdybychom to otočili prostě a šli do Ardei za Jackem. Mohli bychom na to vlastně použít ten teleport. Ale zase na druhou stranu tady cestou možná potkáme nějaký nestvůry. Takže by se spíš vyplatilo to tady projít. I když tak je pravda, že tudy nejdeme poprvé. Takže trošku otázka, jestli tady opravdu ještě něco novýho může být. Tady je vlastně, hele, tamhle je jedna potvora. To je takový výběžek mezi oběma plážema. Pláž pod Kapedun a na druhé straně pláž pod Ardeou. Tady jsem určitě ještě nebyl, to znamená, že bychom tu něco mohli objevit. No i spíš nic moc. Maximálně tak nějaký další mrchožrouty a pár bylinek. A nebo taky nějaký tábor. Kdo pak tu táboří? Sakra, to jsou banditi. No tak jo. Tak polezte. Stop right there. Neměl by tak souvat, nebo spadne do vody. Hej, bandito, no tak neblázni, já tam za tebou nejdu. No to zapomeň. To vrátil. Dali jsme je. Dobře, tak to bychom měli. Podíváme se, co tu bylo. Ubereme rostlinky a tak. Hele, balík zbraní. Další balíky, no výborně. Ale zdá se, že to pořád není všechno, co potřebujeme. Táborák, stolička. Dodávka zboží. No vidá, tak my hledáme takovýhle bedny. To je zajímavý. A dobře, tak pokud jsou všechny, tak bychom to měli doníst tomu skřetovi. Ten bude rád a snad nám za to dá i nějakou odměnu. Jinak se zdá, že tady nic víc nemají. No, ale použijeme na ten transport opravdu teleportační kámen. Jako přeci jenom je to celkem dlouhý. Jenom musím zjistit, kde ho vlastně máme. A tady. Teleport do Ardei, jasně. Počkat, ne tak rychle. Tady se ještě prochází 50 expů. Tak, teďka už můžeme.
No, už jsem se bál, že mi hra spadne. Hele, tady jsou lidi. Kde se tu berou? We're keeping an eye on things. Rebelové, no jo, tady to začíná žít. Wow, to je super, třeba tu najdeme nějaký významný... We can talk later. ...jaksi osobnosti, který by pro nás měli nějaký úkoly, jinak naši kámoši už jsou pryč. Good thing the rebels are here now. I hope the orcs here will leave us alone for a while longer. Jo, byli za to expy. Show me your goods. Náhodou nějaký pěkný zboží, jo, šperháky beru všechny. Tak jo, vyrovnáme se prachama. Jo, tak tady to teďka ožilo, máš tu dokonce kováře. Show me your goods. Obouručák a rubínová čepel, ale strašně drahý. A obchodník. Show me your goods. Co pak nabízíš? Recept na kořálku z kořelečníku. Ale možná bychom si mohli koupit alespoň nějaký láhve na kořálky. My máme hodně těch baněk na výrobu elixírů. Někde tady je budu mít. Tady 7. No, pravda, není to tak moc, ale na něco to vystačí. Ale nemáme ani jednu flašku na kořálku. Takže bychom jich pár vzít mohli. Stojí to jenom 48. No a ještě budou rozhodně šperháky. No, tak to jsem teda opravdu rád, že se Ardea tak vzmohla. Ale nenašel jsem tam nikoho jakoby významného, žádnou unikátní NPC postavu. Takže to vypadá, že tady v Arde už nás žádný úkoly prostě nečekají. No tak. Jo, 50 expů. A maso. A paroží. Nadkrb. Ještě ho nemáme teda, ale určitě ho budeme mít, až si pořídíme náš vlastní barák. A bude tam všechno paroží z jelenů, který tak pracně ulovím. Jo, trefa. No, aspoň občas se zadaří. Ale to je radši opatrně, abych náhodou netrefil Jacka. No, vedle, pochopitelně. Tak, Jacku, to vypadá, že máš něco společného s jaksi podvratnýma živlama. I heard you took gold from the rebels. Yes. I think I can trust you with this. They were here and asked me to let them know as soon as I see another ship. I think they're still hopeful that help will come from the sea someday. Tak mi to zlato dej. Give me the rebels' gold. Yes, all right. What's an old sailor to do with that much gold? But promise me you won't squander it. Jen klid. 300, to je dobrý. Show me your goods. Takže bychom to hnedka rozházeli, protože koukám, že má nějaký další šperháky a ty si rozhodně budu chtít koupit. Pak má i nějaký zbraně, ale to jsou asi ty, co jsme mu už prodávali, takže nic extra. A tímto končí. Jo, jako že bychom si tady založili výrobnu kořalek, tak to opravdu ne, 19 flašek teda. Jako nabízí se to, ale nejdu do toho. Kořálka z kořalečníku. Ale škoda, nebo jo? Jo! To byl nějaký zmatený chudák. Místo toho, aby utíkal, zachránil si život, tak se otočí přímo proti mně. Dobře, ale asi nepůjdeme zpátky pěšky, že jo? To si myslím, že by bylo nadlouho. Nejlepší bude, když se vrátíme pomocí Hruny opět. Do Kapedun. Tady.
Juj, jsme tu. No jo, ani to nebolelo. Dobře, tak... Že to vlastně máme udělat? I heard you're now champion of the arena. Respect. The alchemist is very happy with you. Not bad. Jens the hunter says you're useful. Jinými slovy, kdybychom chtěli, tak už můžeme za místním skřetím bossem, že jo? The hungry wolves are history. You took care of the wolves? Not bad. Here's your pay. Oh, dobrý. I think this stuff belongs to you. Well then, give it here. Good. What else do you want? Go on, beat it! What about my reward? Reward? All right, here, take this gold. And now, beat it! I could have told you that. Show me your goods. Ale konečně u něj můžeme obchodovat. Vidíš, jenom stopade za tu snahu. Mohl nám dát víc. Teda, to je dobrý meč. Poškození 90. Ale požadavek na sílu je 180, Are you serious? Tak, to bychom měli oznámit, že jsme získali to zlato, mu nemůžeme. Takže nám tady ještě chybí získat ten balík zbraní profila. A ček je v tom, že... já mám pocit, že ty balíky už máme, ale přesto když jsme tam byli minule, tak... nešlo mu nic odevzdat, zkusím to ještě jednou, protože jsme našli mezi tím nějaký další. A pak ještě máme alchymistovu truhlu. Podle všeho... Tu truhlu bude mít místní alchymista někde uvnitř. Takže by bylo fajn to vyzkoušet, jestli se nám podaří najít. Jo, už to jde, sláva. I have your three bundles of weapons here. Ah, good. That's great. Thanks. Here. I'll pay you for them. No, ještě abys neplatil. Dobrý, tak to vychází velice slušně. Ze základních úkolů v Kapedun nám zřejmě chybí už jenom ta truhla alchymisty. Alchymista je tady a Teo Chajda to musí být tohle. Jo, podle vývěsního štítu to spíš vypadá na nějaký hotel, ale věřím, že to bude tady. Ty má jednu truhlu, ale to asi nebude to pravý, pak tady je spousta věcí. No jo, ale... Abych se bál zkoušet tady něco ukrást. Tady je truhla, Eiffelova. Too hard. Ajaj. Jo, tak tím je to daný. Já tenhle ten úkol zatím nesplním, protože neumíme páčit dost dobře. No, to teda znamená, že nastal čas, abychom Kapedun opustili. Samozřejmě se sem vrátíme, jednak kvůli té truhle, což je vedlejší úkol, ale taky po nějaký době, až jako bude čas rozhodnout definitivně, tak se vrátíme i proto, abychom dokončili ty finální questy v Kapedun a buď získali totální kontrolu pro orky, neboli skřety, anebo naopak podnítili vzpouru a zařídili, aby rebelové získali město zpátky. Dobře, v tuhle chvíli je teda na čase to tady opustit. Questlog je skoro prázdnotou, což je dobře. A myslím si, že můžeme dál. Otázkou je, kam samozřejmě vyrazíme. Momentálně jsme tady. Jo, tady Kapedun. Tyhle ty tři oblasti Ardea, Redok a Kapedun byly dost blízko u sebe. Ale teďka už budeme muset vyrazit za prací trošku dál. Tady je hlavní město, ale tam je bariéra, takže to je bez šance. Pak tady něco se symbolem lebky, ale to jako ve mně nevzbuzuje moc jako pocit bezpečí. Ale tady něco, co vypadá skoro jako symbol mlýnu. Nebo se mě to jen zdá. Já se podívám radši na větší mapu. Jo, tady to je. Montera. Už jsme o tom slyšeli.
Tak myslím si, že bychom mohli vyrazit právě tam, co říkáte. Bude to pochopitelně dlouhá výprava. Myslím si, že do konce téhle epizody tam ještě nedojdeme, to rozhodně ne. Ale na cestu bychom už vyrazit mohli. Ještě toho trochu stihnem. Věřím, že jo. Teď samozřejmě otázka, kudy do Montery. Protože to nebude... sakra, vedle, moc klíčkuje. Protože to nebude tak úplně jednoduchý. Chtělo by to narazit na nějakou cestu a to stalo. Když půjdeme tady po té cestě, tak by nás to mohlo někam dovíst. Jestli to bude zrovna Montera, to netuším, ale tamhle ukazatel. Ale pokud si to pamatuju dobře, tak ten ukazuje na Cape Dun, takže to nám příliš nepomůže. Kde pak? No, a tam prostě nevidím, kde se nacházíme my, že jo? Nevidím tam ani směr. Tady v tom Gothiku 3 je ta mapa udělaná takovým zvláštním způsobem, no, takovým dost takovým neurčitým. Loutna. Příbrnej pohár. Byla dokonce. To jsou věci, kdo pak to tu zapomněl? Nebo to jsem někdo vyvez jako smetí? To mi nějak nezdá. Ale v okolí tady nevidím jediný živýho člověka. Je těžko říct, komu to vlastně patří. Půjdeme dál. A tamhle ukazatel, ten nám napoví. Cape Dun tudy, To mi teda moc nepomohlo. Co tohle? Cape Dun, ano, to snad. Ale tahle je moucha. Jo, trefá. Ardea. Tak to ne, tam už to známe. Tamhle je ukazatel. No, co tam je? Vanguard, tak to taky není ono. Navíc tamhle se pase nějaká velká bestie, co to sakra je? Nosorožec. Teda tady se dějou věci, nosorožce bych tu fakt nečekal. Ten je ale velký. Kam se hrabe kráva? Abychom na něj mohli zakouzlit nějaký kouzlo a zkusit si ho ochočit? Skrotit zvíře, tady. No, to by mohlo být zajímavý, že bychom měli za kamaráda nosorožce. Ale já teda nevím, jestli to zabere. Máme to kouzlo jenom jednou. Asi to radši sejfnu. Jo, podívejte na něj, to je borec, co? To je náš mazlíček a taky náš bodyguard. Ne, ne, zpátky nepůjdeš, půjdeš se mnou hezky. To je panečku něco. Jenom nevím, jak dlouho to kouzlo bude účinkovat. Takže bych chtěl najít nějakého nepřítele, abychom si to otestovali v akci. Tamhle sedí nějaký chlap. Doufám, že ten nosorožec na něj nezautočí. Nejspíš to není bandita. Naopak spíš bych řekl, že ho banditi přepadli. You're too late. Everything's already gone. Cože? What's your problem?
Look at this mess on the road. The bandits took all my things. Curse Ortega and his gang of filthy swine. No, my jsme Ortegu už sejmuli. Tak jestli tě to aspoň trošku utěší. What did they take from you? I was on my way to Ardia with 5 crates of lamp oil. Ortega's bandits took all the crates. I'm ruined without my oil. Lampový olej. Ale my jsme sbírali nějaký kusy lampového oleje, bylo to v bednách. What are you going to do now? No idea. I'm waiting for a miracle, or even better, for the next orc patrol that will send me to the mines. Ale no tak, hlavu vzhůru, chlape. Ortega, the boss of the bandits, is dead. Is he really? Now that's good news for a change. The orcs are bad enough already. Why do we have to have bandits too? I'll get your lamp oil back for you. Don't get my hopes up. I'm a desperate man. But if you really can retrieve my crates, I'll make it worth your while. Tak, Borče, čirou náhodou už jsem to všechno zmáknul ještě dřív, než jsi mě o to požádal a tady máš ten olej. Here's your lamp oil back. Really? Thank you, stranger. I will always remember your kindness. Take this as a reward for your selfless deed. I will immediately head for Ardia before they steal my oil once again. Další obyvatel pro Ardeu. No tak šťastnou cestu. Zamávej taky našemu nosoržci, můžeš si ho pohladit, ale jenom za 5 zlatých. Kde je ale ukazatelů? Ardea? To ne. Vanguard? Ani náhodou. A Montera. Dokonce 2x. To bude asi nějaký významný město. Dobrá, tak jdeme do Montery. Zdá se, že máme problém. Au! Jo, jsme dobrý tým. A ten divočák mě teda dost překvapil. Mám ještě nějaký elixíry? 8, to není moc. To by to chtělo někde narazit na alchemistickou kolonu a nějaký si vyrobit. Nějaký blinky. Ale moc hluboko do lesa se mi chodit nechce, abych se tam náhodou nestratil. Je, mrchožrout. No, nosorožče, do toho. Do boje, běž na něj. Párej se s tím, no tak. Tak on nebude bojovat. Jo, bude. Jo, ale expy za to jsou taky mě, no to je paráda. Tomu říkám domácí mazlíček. Dáme napravo je nějaká jeskyně a tady nalevo plot. Jsou tam nějaký lidi, ale mohli by to být banditi. Bude dobrý se vyléčit a radši si to safenout. Jo, je to rebel. A tady taky? Stop right there. Not a step further. Hele, klídek, já jsem na vaší straně. Calm down. I'm not out to get you. By Enos. I almost took you for one of those wretched orc mercenaries. Aren't you afraid the orcs might get you? Orcs are careless and noisy when they roam the woods. I can hear them half a mile away. The only plague that is getting to me is those horrible goblins. Goblini, to jako fakt? You are more afraid of goblins than of orcs? Scared? I am not scared at all. The goblins will creep around the camp at night and steal everything I've got. There must be a whole nest of those cowardly goblins somewhere close by.
No dobře, tak mohli bychom se na to podívat. Tam přes cestu je jeskyně, tak možná by mohli bydlet tam. Podíváme se na to, ale co z toho budeme mít? What will you pay me to get rid of the goblins? You mean so I wouldn't have to keep an eye on my things all the time? I guess that would be worth 100 gold coins to me. Stovka. Tak jo, to beru. I will do away with those cowardly goblins for you. Well, have fun then. Goblins are awfully nimble little bastards. Don't let them surround you, or you're done for. Enklidek. Tell me about the area here. You are in the wilderness here. No cities anywhere. That mountain range to the north separates the coastal region from the Midlands. Keep following the path to the west, and you'll eventually get to Monterra. Provided the bandits don't cut your throat first, that is. Interested in a little trade? Depends on what you have, really. Show me your goods. No, nápodobně. Má recept na ostrý šíp, taky spoustu různých luků. No, některý docela pěkný, teda. Wow! Až na to, že ten požadavek na lov je opravdu obrovský. Tak to nic. Tak jo, vezmeme našeho nosorožce. A podíváme se, jestli v té jeskyni náhodou nežije nějaký goblín. Tamhle ho máme. A máš to, goblíne. No, ale to rozhodně nebylo všechno, že jo? Ale vypadá to, že máme dobrý popisný číslo. Mělo by to být tady. O, goblíni. Do nich, nosorožče. Do nich. Jo, výborně. Pěkně. Jsme dobrý tým. Vypadá to ale, že ho nemůžeme nějak léčit. Možná nějakým kouzlem, ale není možný mu dát třeba lektvar. Že bychom mu dali napít, to nejde. Teda. Tohle všechno ukradli těm lidem tam. To jsou teda opravdu čilí zloději. A rozhodně to tu vede i někam dál. Jsou tu ještě dva tunely. Teda, ty mě dal docela zabrát. Ztracený potvůrky. Kam zmizel náš kámoš? To je náš noforožec. A tady, dorazil posledního. Jo. A je to tam, úkol splněn. Too hard. Ale ne. Too hard. Ale ne. To je smůla. Mrkneme se ještě sem nahoru. Tady bojoval náš nosoroží kámoš. A je to frajer, podívejte na to, dostal tady hnedka dva.
Teda, oni ukradli celý vůz. Konečně truhla, kterou můžu otevřít. Světlo, léčení, lektvar many. Jo, tak kouzlo světla, to se může hodit. Tady jsou ještě nějaké houbičky, tak to si pobereme. No, a myslím si, že můžeme jít na zpátek. Jdeme si pro naši stovku. Tak Borče, je to hotovo. Můžeš si jít zpátky pro své věci. I finished off those cowardly goblins. And the bastards didn't skin you alive? I'll be. You've got what it takes, my friend. This is certainly worth 100 gold coins. No, možná by to stalo i za víc, ale dobře. Teach me something about hunting. Může nás učit lov. To je paráda, ale do toho nejdu. Šetříme si na ty prastaré vědomosti, abychom to mohli vytáhnout na stovku a potom si mohli koupit tuhle tu vlastnost. No, už 50 dovednostních bodů, znalosti prastarých máme 45, to znamená, že by nám stačilo už jenom jednou povýšit a měli bychom to. Mohli bychom si to dovolit koupit. Jenom doufám, že to nebudu litovat, protože to taky znamená investovat skoro 100 vědomostních bodů do něčeho, co nám vlastně akorát posiluje magii, protože vědomosti prastarých mají vliv na magii, na kouzla, jejich účinnost a tak. Dobře. To nějaká truhla. Asi patřila tomu divočákovi, co pak tam měl? Mrkvičku. A hulivo. Vrátíme se zpátky na cestu. Ale zajíc. Necháme ho naživu. Divočák. No tak? Není zrovna dobrý. Another one of those beasts. You showed him. Hate the beasts. Uf. Tady zatracení divočáci jsou nějaký silný. Nestalo se Rebelům nic? Ne, vypadá to, že ne. Vypadá to, že na rozdíl ode mě mají celkem dobrý zbroje a nějakou tu ránu prostě vydržej. Měl bych si dávat větší pozor. Ale ještěrka. 25 expů. Nemůžeme jí stáhnout. A zajíc. Tentokrát máš smůlu, zajíci. A. Ten je můj. Jo. Trefa. Vypadá to, že Montera bude ještě opravdu daleko.
Ale cestou se zřejmě nudit nebudeme, tamhle jsou netka dva mrchožrouti. Vlastně dokonce tři. Poberu tady goblinní bobule a půjdeme na ně. Jo, výborně. Co tam stojí? Montera, jdeme správně. No, aby taky ne. Nějaká bedinka. Překvapením uvnitř. I když to překvapení za mnoho nestálo. Radši ne. Ještě omylem praštím našeho nosorožce, ten se naštve, bude mě chtít zabít a podaří se mu to. Tamhle nějaký táborák. Tady jsou nějaký podivný skvrny od kečupu. No tak. To vypadá, že tam goblini něco nebo někoho táhli. No, spíš někoho. Ale taky to mohlo být nějaký zvíře, tedy něco. Pečeme si tu nějaký maso, aby bylo čím se léčit. Především z toho důvodu, že mě zase dochází léčivý elixíry. Že by nebylo špatný si to masíčko připravit sem. Do panelu na rychlé používání. A pokusíme se najít zdroj toho kečupu tady. Jenom se mi nechce věřit, že by za to byli zodpovědní jenom nějaký obyčejní goblini. Štěnice. Ale za 25. Tu nějaká tma najednou, co se to stalo? Syrová žravá štěnice. Ale ta jedna mi utíká. Tak to teda ne. Já tady nevidím ani... No nic prostě. Tak dost, takhle by to nešlo. Nebudu přece máchat mečem kolem sebe v naprostý tmě. Musíme se nějak posvítit. Máme světlo. Takže to použijem. Jo, žárovka je zapnutá. By nám mělo pomoct. Oh! Sakra, sakra, sakra. Co to je? To je stínošelma, že jo? No přes ty štěnice tam nevidím, ale jo. Stínová šelma. Tak co, nosorožče? Měl bys odvahu na to bojovat se stínošelmou? A víc se zdálo, že tam není jenom jedna. Možná kdybychom jenom jednu dokázali vylákat, nebo bychom mohli zkusit jednu stínošelmu usmažit, ale mě to zaměřuje... Ne, no tak,
když trošku hoří, no. Tam jich je víc. Chudák nosorožec. Já jsem ho tam nechal, ale zvítězil. 300 expů přiskočilo. A ček je v tom, že... Ale ne. Doufám, že nosorožce napadne se vrátit. A co nejdřív. Že nevyskočíš, co? Au. Dobrá, tak vyskočí. Jo. Další poražená stínošelma. Do toho, bojuj. Všichni ti fanděj. Já ti pomůžu, nebo to aspoň zkusím. Jo, je to tam. Teda. Chudák nosorožec je skoro mrtvej. Ale zvítězili jsme. Roh stínu šelmy za 200. Kůže za stejnou hodnotu. Wow. Kde je ta druhá tady venku, co byla? Tady. Ten nosorožec mi právě zachránil život. Je to frajer. Doufám, že jich tu není víc. To už bychom nezvládli. Hlavně je tu opět tma. Já si budu muset znovu posvítit, jinak to nepůjde. Takový štěnic. Tady ještě jedna. Tady. Poklad. Wow. Cínka, pohár. Too hard. Truhla, kterou neotevřu, pochopitelně. Další štěnice. Štěnice a štěnice. Těch je tolik. Neuvěřitelné. Hromada štěnic. A zapomenutá truhla. Tam se vždycky nacházejí velice pěkné věci. Zlatý nugget. Proměna na vlka. Ohnivý meč, svitek. Účinek trvá, dokud hrdina meč neschová. A kostinný luk. Požadavek je lov 100, což máme. A poškození střelbou je 55. To se musím podívat, jestli to není náhodou lepší, než ten luk, který používám. Jo, je to lepší. Výborně. Tak, máme kostinný luk a máme zase tmu. Ach jo, vypadá to, že to světlo účinkuje jenom strašně krátkou dobu. Je škoda, protože najednou tady vůbec nic nevidím. Ne, to ne, v truhle už jsme byli. Meč. Další štěnice, štěnice. Další meč, luk nějakej. Tady se válí meč. Je skřínka dokonce. A truhla.
ale ta tma je teda opravdu extrémní. Hold to bude muset pozbírat za tmy. Protože já těch světel už mám jenom dvě. Nebo jiná možnost, mohli bychom si posvítit pochodní. To by taky šlo. Musíme takovou pochodeň tady najít. Jo. Další skřínka, další štěnice. Tam hoří. Doufám, že našeho nosorožce nenapadne se tam postavit. Tady ještě lahvička, další pohár, další poklad, krumpáč, skřínka, to je... jeskyně pokladů. Další věci. Další krumpáče, mince. No frošče. No tak, uhni. Je tu pobíhá jedna štěnice. Jo, je po ní. Tak a myslím, že to snad máme celkem všechno. Jsme se opravdu brutálně napakovali. Ale je to fajn. Teď je ovšem otázka, co s naším zraněným nosorožcem. Možná bychom toho nosáče mohli nějak uzdravit pomocí kouzla. Mě to tak jako napadlo, že tady máme kouzla na léčení někde. Tady. Ale tohle to obnoví životní sílu hrdiny, to není ono. To se taky vztahuje na hrdinu. Ztráta paměti, léčit jiného, jasně. Jo, léčení někoho jiného, to by mohlo být ono. Ale potřebuji na to doplnit manu, protože už máme many málo. Dáme si tady lektvar many. Ještě jeden. Teď se tady nemůžeme našeho nosorožce jen tak nechat. Takže, kámo, doufám, že to zabere. Jo, podívejte na to, už je zdravej. Výborně. Jo, a je prosku, máme tady tu truhlu za tím táborákem, i když tam už jsem asi byl, že jo. No a myslím, že by bylo fajn se rozloučit. Jo, necháme si další cestu do Montery a možná Monteru samotnou, pokud tam dojdeme zase na další epizodu. Takže náš hrdina a tady jeho věrný přítel nosorožec se loučej.
já se taky loučím a budu se těšit u dalšího dílu Gotiku. Zatím čau.